Poprvé jsem navštívil tuto zemi v roce 1979, abych viděl, jak se tady žije. Lidé, s kterými jsem se měl setkat, byli disidenti. Ale na tom nebylo nic zvláštního. Já sám jsem byl také disident. Osamocený konzervativec na socialistické univerzitě. Očekával jsem, že strávím dovolenou mezi lidmi, jako jsem já. Ale místo toho jsem se svých 35 letech probral do reality totalitního státu a byl jsem zděšen. Šok z prvního setkání s komunismem mě nikdy neopustil. Co měla být 5-denní dovolena, se stalo mým celoživotním závazkem. A to nejenom vůči mým kolegům akademikům, ale i vězňům ve východní a střední Evropě. Avšak zvláštní poutu a lojalitu jsem vždy cítil zejména k Čechům. Česká povaha má pro Angličany osobitě kouzlo. Jste jako my zdrženliví. Zdráháte se vyjádřit, co cítíte. Střežíte se své soukromí a jste už uzavřený, zvláště pokud jde o angažovanost v veřejném životě. Z pochopitelných důvodů jen tak snadno nedůvěřujete těm, kdo se vám snaží vládnout. Když se vás někdo zeptá, abyste stanovili, co je pro vás důležité, není to politika, ale je to kultura, která vás napadne jako první. Vaši povahu jsme znali z Bíla Karla Čapka a z jeho typické anglické lásky k zahradám, pěstované zeleniny a ke psům. A potom nám Václav Havel ukázal cestu, jak jste dokázali přežít dokonce i v policejním státě, a tedy jak bychom mohli přežít taky my. Současná Evropa je úplně jiná než Evropa v roce 1979. Máme nové problémy a nejedná se vůbec pouze o ty, které způsobili my spoluobčané, když zvolili odchod z Evropské unie. Můžeme se ale ohlednout zpět na posledních 30 let s vděkem. Tato pamětní medaile, kterou dostávám od Senátu Českého parlamentu, pro mě znamená obrovskou poctu. A za to vám všem mnohu jen poděkovat. Děkuji.